vážení cestující, pamatujeme si to zpoždění na profil číslo 725 letadla linky R17 společnosti České dráhy ve směru České Budějovice, pravidelný odvoz 16 hodin 15 minut, budeme své odvozu asi 10 minut na každému. Upozorňujeme cestující, že odnášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nástupu i mobilního cestujícího. Vážení cestující, zpoždění profil číslo 725 letadla linky R17 společnosti České dráhy ve směru Tábor, Veselí nad Lužnicima a České Budějovice v pravidelný odvoz 16 hodin 15 minut odvodu odsouvání nástupu Jižní čas upozorňujeme cestujícím, že v úsledku pozostavení zemlodrámy celé